what I'm talking about. Wait. Okay now. From the beginning. Čágo, vítám vás u videa z první zastávky projektu Lokální výzva by Freeride TV a Snowboardel. Právě jsme ve Vítkovicích a to s Filipem Ludským. Filipe, o co nám tady dneska jde? Takže v podstatě jde o to rozšířit tým Snowboardel, o mladý nový talenty. Máme 5 zastávek, uvidíme, jak to dopadne. From the beginning. Jak se vám dneska jezdilo? Super, pár bylo super. Jo, dneska mě dodavilo. Nakonec bylo docela pěkně sluníčko. There's a joint on the corner where the big boys play, where the whiskey's running like the river, but they all never come for the booze and bass. I'm the one, I'm the lady that'll rock this place.